Jestli to mám, tak teď na to fotka. Nechspíš do piče, ale děláš. Kdo tam říkáš, piče? Děláš, vole. Veverka. Tam je veverka, koukni. Vidíš, tam je veverka. Vidíš, Au, ty pičo, co děláš? on vyhrál, vole, ty sráč. No co, ale ono, co to máš tady za boty, vole, to je strašný, vole. Jdi do piče. To nahráváš? A jo. Takže fotíš, pičo. On furt neví, proč to nechápe. Kudem zahoj ten foťák už, jsi taky trapej, jo. To já se taky zhulený, já od